Já poslední dobou pořád slyším, hej Cedriku, proč už tolik netočíš ty Pokémony a proč už neotvíráš nějaký mystery boxy a mystery packy? Jasně, vaše přání je mým rozkazem, takže dneska si dáme oboje. Přátelé, kamarádi, vítejte u nového videa. Dneska tady pro vás mám takovou specialitku, protože e-shop Pokémaster se vrátil k jejich mystery packům. Já jsem teda první edici neotvíral, ale tohle mě zaujalo už jenom tím, jak to poměrně pěkně vypadá. O tom žádná. Takže jsem si říkal, pojďme to zkusit. Why not? Chybělo vám to, ty různý mystery boxy, mystery packy. Takže jsem nakoupil tady čtyři páč, tady píšou, přátelé, hned vám to tady přečtu. Tady v tom balíčku je 10 náhodných karet z různých edic od roku 98 do Sword and Shield éry 1. A jeden ze čtyř balíčků obsahuje nějakou special kartu. Takže máme čtyři balíčky, takže snad tam něco zajímavého padne. Uvidíme, mrkneme se na to a začneme rovnou. Dlouho jsem neotvíral Pokémony, ale nebojte, to se samozřejmě do budoucna opět zlepší. Takže jdeme na to. Pokládám, že tady asi žádný kartrik nebude. Takže to otevřeme tak, jak to tady prostě je. Let's go. Co tady máme pěkného? Začínáme takhle poměrně obyčejně, ale co bychom taky chtěli, že ano. Jo, to je Rattata, aspoň něco pěkného. Opět víte, že já jsem ujetý na 150. Ale pozor! Tohle je ale velice pěkný. Tohle je velice pěkný, přátelé. No, nevím, jestli to je card trick, nevím, hele. Jo, super, hele. The Celebrations, dobrý. A hele, je to nový, vypadá to, že jako, je to asi jako i nový. Regulárně. Super. Ale jo, takže první pack vlastně není vůbec špatný. A otázka, jestli to teda bylo, je možné, že to byl ten jeden ze čtyř. Takže to mohla být možná úplně nejlepší karta z dnešní otvíračky. No, uvidíme dál. Necháme se překvapit. Každopádně mi napište do komentářů, co byste chtěli si tady u mě rozbalit. Co by vás zajímalo? Takovýhle nějaký šmakuládičky, který úplně všude nejsou, nebo prostě něco většího, ať víte případně, do čeho jít, napište mě. Tak jedeme dál. Jedeme dál. Je to hezky namícháno, jo? Why not? Není to vůbec blbý, ale jak jsem říkal, vypadá to, že jsme si asi už to nejlepší otevřeli. Hned v prvním peku. No, každopádně, mně se strašně líbí jako ten obal. Ten je fakt jako dobře udělaný. To se teda musí nechat. Přátelé, to jste udělali jako velmi dobře. Tak, jdeme na třetí balíček. Uvidíme, jestli tady ještě nás čeká něco zajímavějšího. A zase ty pavouci nesnáším pavouky, přátelé. Hele, krásná Clefairy a Dragonair, hele ho, dobrý. Hezké, hezké, aspoň tak. A Metapod, hele ho, no ty bláho. A ten je dobrý, přátelé. Hele, vypadá jak tady taková lehká ta, ale to je super. Ale tohle je super. No, 2.16, jasně. No, krásný, ukouknu se, v jakém stavu mám tady ty edice Metapoda, případně ho vyčenžuju za tohle sto. No, a než se pustíme do posledního balíčku, hoďte mi tam ten odběr, protože víte, že to je fakt pro mě důležitý. Ať jste u všeho hned mezi prvníma a můžeme spolu pokecat. Haha, to jsem to otevřel úžasný teda. OK. Tak. Nice one. No a než se do toho pustíme, přemýšlím, přátelé, že si to pak ještě jednou zkouknu, co vlastně tady z těch kartiček mám už ve sbírce a co nemám a zbytek vám dám do soutěže. Takže vydržte na konec videa, tam si řekneme podmínky soutěže a jdeme na poslední balíkandas. Dobrý den, krásný Vulpix, Nazdárek, Bazárek, krásný Growlithe, Shellder,
A jsme na konci Agrolet. Podívejte se, rok 2002. No tak, ale jo. Dobrý. Dobrý, přátelé. Takže, přátelé, po zhodnocení, které karty už mám a které nemám, jsem vybral poměrně velký pack, vlastně skoro úplně všechno do soutěže. Tohle všechno vám vinuju. Co vás tam čeká? Je tam samozřejmě nejlepší karta dnešní otvíračky a zbytek projdeme rychleji, abyste viděli, co vás v soutěži čeká, co vás tam nemine. Je to poměrně slušný pack, si myslím. Padá mě to. Jdeme dál. Všechno tohle vám věnuji do soutěže. A to si myslím, že není vůbec od věci. No, a jak se soutěže zúčastnit? Pokud chcete být v soutěži o tady ten balíček, pravidla jsou poměrně jednoduchý. A takže za prvý odběr na tady ten YouTube kanál, za druhý hoďte like na tohle video, za třetí sdílejte tohle video, no a za čtvrté napište tady do komentářů, který Mystery Pack, Mystery Box byste mi doporučili na příště. Takže to byl dnešní Mystery Pack. Hele, jeden vlastně stojí 149 korun, co si myslím, že není vůbec blbá cena. A vlastně nepadly úplně tak nejhorší karty. Je to plus minus, člověk když to chytne celkem hezky, tak se na těch 150 korun alespoň dostane, nějak se ti to vrátí. A občas máš štěstí, dostaneš něco i hezčího, takže why not, jak tam píšou, občas tam je karta třeba kolem 3 litrů. To není vůbec blbý. Já tam toho Metapoda a Growlite vlastně z těch starších sérií, takže já jsem vlastně docela spoko. No bylo to fajn, já zase po delší době otevřít nějaký ty Pokémony, nějaký ten Mystery Pack. Určitě jsem chytil slinu a zase se to určitě nějakým způsobem vrátíme, to se vůbec nebojte. Každopádně to bude pro dnešek všechno, tady máte nějaké moje další video, který vám tady vyhodí YouTube algoritmus. Nezapomeňte na ten odběr, please, fakt si toho strašně cením, každýho z vás tady ten odběr tam hodí. Díky moc, máte to u mě, přátelé. No a my se vidíme zase někdy příště, tak zdar!